Jeden má ruku na to čelo. Třeba by rozmáčil tady, jo? Tam zatím ještě je jedna. Kde ještě tam? No, tím vlkem. Tam nikdo nejezdí, že jo? Ale je tu tam uší. To je ještě v pohodě, vole. Tak si úplně. No kam? Ty jeď, já tě natočím. Jo. Tak kam jdeme? Doprava. Na tu spodnu kotvej. Víte, že si chtěl jezdá, ale já nemůžu, bro. Je to jedno. Au. Pavlíka teď. Máme Marka s sebou nebo ne? Jo, máme. Někde tam vzadu. Já jsem ale blbě odbočil, kdyby se na něj zamával. Aha. A jsme úplně ztratili rychlost. Co tady je? Magic. Kde? Ale neodbočil do Dymára. Takže nechci nechtěl jít tu kotu, vole. Ty tady zatím neprošel. Aha. Hele, jede, dáme, nahoře. Jo. Dobrý. To budou závěry, ty vole.